Já se ještě vrátím k minulému týdnu, kde byly dvě vítězství, hlavně to na Dukle, asi cený. Znamená to, že teda zestup formy týmový? No tak zatím to tak vypadá, když to vítězství s tou Duklou bych zase tolik nepřeceňoval, protože Dukla od loňského roku výrazně oslabila a myslím si, že pro nás bylo povinností získat dva body na jejich hřišti. Mně osobně se zdá, že roste i tvoje forma, ale dostáváš víc prostoru, jak to cítíš ty? Tak prostoru dostávám dost, na to si určitě stěžovat nemůžu, ale vždycky na tom výkonu se najde něco, co si můžu vyčíst a trenéři to tak vždycky najdou, takže za to jsem rád, že mi to i řeknou. A doufám, že to tady vydrží ještě dál nějakou chvíli a hlavně, aby se týmu dařilo a ne jenom mě a Tomášovi Nejdlovi, ale i ostatním klukům, aby jsme se mohli daleko víc prostřídat a rozložit ty síly navíc kluků. Takže ty osobní statistiky až tolik nesleduješ, že jsi nejlepší střelec z talentů? No to jsem teď viděl na Instagramu, že to někdo dával, tak jsem to zjistil, ještě mi to předtím hlásil Ondra Šafránek, že ten si na to potrpí, na ty statistiky. Tak. A z hlediska toho týmu, cítíš tam vzestup, teda té formy taky vidíš to, že to jo, je lepší? Jo, tak určitě je vidět to zlepšení, že jsme se trošku zvedli od toho prvního zápasu, ale pořád si myslím, že bychom ještě měli co zlepšovat. A rozhodně to není, že jsme se teďka uspokojili nějakýma dvěma nebo třema vítězstvíma, že teďka to zase půjde samo, my pořád musíme makat a neponechat nic náhodě. Co třeba podle tebe nejvíc vázne, když jsi kritický? No, někdy si myslím, že nám to vázne samozřejmě v útoku, že některé věci řešíme hrozně úspěchaně, že by to chtělo větší trpělivost. A některé samozřejmě věci v obraně, tam taky budou chyby, vždycky nikdy to nebude dokonalý, ale zaměřit se spíš na ty chyby, co jsou spíš systémový než individuální. Teď vás v sobotu čeká Brno, jaký to je pro tebe soupeř? Ty vlastně z Brna seš, ale asi házenou tam nikdy moc nehrál, nebo? Ne no, v Králově Poli nejsem vlastně nijak spojený, protože jsem začínal v Julianově ještě. Takže donedávna jsem byl ještě spojený, protože tam hrál Lukáš Václav, s kterým jsem vlastně začínal v Julianově. Takže to ještě pro mě bylo takový trošku specifický, jsme se trošku hecovali, ale teď už tam není ani on, takže... Takže soupeř jako každý jiný? Prosím ještě. Takže je to soupeř jako každý jiný v extralize? No určitě, já říkám s tou Královou Polskou nejsem nějak skoro vůbec spojený, samozřejmě je to brněnský manšaft, ale tím to pro mě asi končí. No. A jak by se charakterizoval jako tým? Oni loni asi nenaplnili ty ambice, které na Voloni. V minulý sezóně nenaplnili ty ambice, které měli. No tak já myslím, že nejenom v minulý sezóně, ale už je to delší dobu, co mají vysoké ambice, ale nějak se jim to nedaří a my uvidíme, zatím tam věří práci trenéra Hladíka, že to tam zvedne. Loni se to nepodařilo, uvidíme co letos. Zase měli nějaký nákupy ze zahraničí, takže uvidíme, no ale myslím si, že ten jejich obraz té hry se moc nezmění, když je tam furt stejný trenér a nebude to žádná velká změna oproti loňsku. Jak tedy povede cesta k bodům? No tak zase se o kousek zlepšit náš výkon oproti Dukle a prostě zase 60-minutový kvalitní výkon a nejenom 45 minut a snažit se prostě je od začátku jim ukázat, kdo je na hřišti pánem. A je to tak, že doma neberete nic jiného než dva body? Nebo Petr no, říkal, že i venku? To si říkáme každý zápas, ale to prostě chceme prostě vyhrávat pořád a každý zápas chceme vyhrát.